Já jsem Didy a dneska pro vás mám, jak jsem vám říkal, něco o mně. A mám tady pro vás ostříhanýho Piggymana. Nazdar, vypadám hrozně co. Nechci vidět. Teďka už je. Vypadáš hrozně, já tě natáčím. Tak já. A prostě jdeme na to, hotovo. Umím velice dobře plavat. Hnedka uvidíte. Hustý. To je ledový. Protrpěl jsem utrpení. Jsem mokrej. Můj oči se vprali. Dobrý, stop! Umí velice dobře vařit, uvidíte teď! Stop! Stop! Teď umí velice dobře dělat soudce. Názorně vám ukážu. Stop, vyňovat na 5 let! Teď mám dobrýho kámoše. Názorně vám ukážu. Jestli se vám toto video líbilo, takže Piggymane. Jestli se vám tohle video líbilo, dejte like, palec hore, neboli like. Já se s váma loučím. A čus. Čus. Bou. Bou, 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 bou. Tak jinak, ještě vám dám nepovedené závěry. Tak s tím a tím čus a zdarec se s nepovedejma, prostě ty debilní záběry. Tak jo, teď. Dejte palec hore, neboli like. Tak já se s váma loučím a čus. Bou. Bou, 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 bou. Hodinky. Fail. Tak, tohle byly nepovedené záběry. A já se s váma loučím a čus. Bou. Bou, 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 bou. Bou, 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 bou. Bou, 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 čus.